Tak, ahoj, zdravím všechny u nový otevíračky a dneska, jak vidíte, otevřeme si další blister z Boostery Unfilled Minds a plus k tomu ještě bude jeden takhle bonusový booster. Jdeme se hnedka do toho vrhnout. Tak, jak už víte, takhle blistery mám asi docela rád se otevřu. Blisteru jako vždy tři boostery z nový sady. Poté je tady mince. Tak, opět je tady Ravlet, který ho už teda máme. Tak, dál je tady promo karta Strakataka. Je to Ultra Beast, abilita, dává za 3 energie 110, což nemusí být úplně nejlepší. Asi se to hrá nebude, retreat je úplně hrozný u této karty. A zase je tady promokód. Ale teď už se jdeme vrhnout na samotný boostry. Doufám, že tam bude opravdu nějaká krásná karta. Tak, kódík dáme pryč. A jdeme se mrknout, co tady máme. Takže první karta. Houba, Sneasel, Magnemite, Slako, bojová energie, Oranguru, Lurantis, Nesprit, Tech Switch ve foilu, takže hezký pick. A jako Rare Archeops. No, Tech Switch je určitě pěkný. Tak, jdeme se vrhnout na druhý booster. Tak, to já si dám zase bokem. Rare se necháme zase na konec. Tak, a druhým boosteru je Kyogonal, Litwick, Drillbur, Slakot, zase Fungus, opět kamenná energie jako v předchozím boosteru, Sheriff Ball, takže pěkný pick. Tauros, o něco horší. Želva, malá ryba. Arero, Abomasnou. Tak, zatím nic moc. Tak, zbývá nám poslední booster. Tak, doufám, že tam bude něco pěknýho. Tak, 1, 2, 3, 4. Tak, a jdem se na to podívat. Takže Noibet, Sevodl, Skorupy, Wimpo, Salandit, Psychická energie, Vajnat, Typ 0, Pokémaniak. Tak, to ještě jsem neviděl, jak se rychle mrknem. A říká, že podíváme se do deku pro 3 Pokémony Deadhead Retreat Cost. Takže se podíváme do deku pro 3 Pokémony, které mají přesný Retreat Cost 4 a dáme se je do ruky. Tak, celkem zajímavá hledačka. Zase ryba ve foilu a jako Rare Mewtwo máme teda druhýho Mewtwa, což je úplně super půl. Wow, to jsem ani nečekal. To je úplně nádhera z blistru. Najdu rychle obal, dáme ho do něho. Wow, tak to mi fakt udělalo strašnou radost. To je neskutečnou. Tak a máme tady ještě teda jeden bonusový booster. Tak a mrkneme se, co v něm bude. Tak dáme zase 4. A jdem na poslední booster otvírečky. Máme tady Yangus, Kyogonal, Litwick, Drillbur, Slako, Ohňo, Energii, Gibite, Tauros, takže ani ten Ner. Tranquil, Arero bude, Drapion. No, takže ze 4 boosterů otevřít takovouhle vůni, úplně neskutečný. Jsem rád, že z boxu myslím, že jsme vytáhli tak jednoho, teďka už máme druhýho, takže úplná bomba. Pro dnešek je to teda všechno, otevřeli jsme jen tyhle 4 boostery. Každopádně pokud se vám tahle otvíračka líbila, kde jsme toho Mewtwa teda nakonec ulovili, tak budu rád za podporu, no případně mi můžete napsat, jestli jste nějaký boostery z téhle sady otevírali a jestli vám tam padlo něco takhle krásného.
Tak zatím se loučím a budu se těšit u něčeho dalšího. Tak je zatím.